třeba vyhla zbouzené školky tady dneska vystoupí a to bude běžná. Zvedají, kolik lidí tady v Pelhřimově bude se chtít dostat ven, když bude zavřená. Co se na to těším? Sázím na dva. Tak, dětka, prosím, teďka pojďte na kousek dál. Já poprosím pana starostu, jestli mohu přijít sem pěkně taky rákosnička, poprosím. My jsme tady byli všichni pěkně připravení. Hezké a příjemné dopoledne, dámy a pánové, ahoj holky, ahoj kluci, moje jméno je Lukáš Amelník a vítám vás tady na otevírání už 83. rákosničkova hřiště společnosti Lidl. 83, to je hodně vysoké číslo, neznamená to, že bychom tolik hřišť postavili v letošním roce. Společnost Lidl je po celé České republice, staví vlastně už 7. rokem. No a to vaše je 4. letošní. Určitě si ale musíme připomenout, že to, že to hřiště tady stojí, je do značné míry právě vaše zásluha, protože společnost Lidl umožnila všem lidem v České republice, aby hlasovali, ve kterých městech by to ta krásná hřiště chtěli mít. Města přitom rozdělila do 4 různých kategorií podle počtu obyvatel. To bylo spravedlivé, abyste třeba nebyli ve stejné kategorii tady s Jihlavou například. No a vy jste ve své kategorii, to znamená v kategorii měst od 10 do 25 tisíc obyvatel, obsadili 3. místo, kdy jste nazbírali 30 584 hlasů. A to je strašně moc, protože já vám teďka řeknu ten hlavní důvod, proč byste si mě zatleskat. A to, Tacho je na 4. místě, měl asi jenom o 200 hlasů míň a to hřiště nemá. Takže si zasloužíte pořádný potles. Samozřejmě hlavně pro ty, kteří hlasovali, to je jasná věc. Tak ale já nebudu dlouho povídat, je mi jasný, že na to hřiště se chcete jít hlavně podívat, ale ještě předtím, než tu branku zase otevřeme a necháme je potom už otevřenou, tak mi dovolte, abych vám představil dva vzácné hosty, které tady mám vedle sebe. Tím prvním z nich je zástupce společnosti Lidl, paní Lenka Coufalová. Lenko, hezké dopoledne. Dobrý den vám všem. A na vás jednoduchá otázka, proč vlastně Lidl staví tahle ta krásná hřiště? Tak já bych chtěla pozdravit všechny zde přítomné Pelhřimáky, všechny lidé z okolí, co jste se dostavili, zejména děti. Věřím, že si dnešní den užijí děti nejvíce. Mně je velkou ctí, že dnes budu moci předat tady symbolický klíč od rákosničkova hřiště. Společnost Lidl je samozřejmě odpovědná společnost, kde již 7. rokem se snažíme i sbírkou Srdce dětem, pomoci postiženým dětem a právě formou rákosničkova hřiště by jsme chtěli pro děti, aby měli nějaký aktivní pohyb, předškoláci, školáci, aby opravdu většinu času trávili na vzduchu, v přírodě, aby prostě neseděli doma u počítačů a opravdu se věnovali pohybu, aby byli na zdravém vzduchu. To si myslím, že jim povede zatleskávat Lidlu. Ještě za 1,5 milionu korun, tak to zajímavé tady jde za námi. Druhého hosta, kterého myslím, nemusím zvlášť představovat, ale tak pro formalitu, to je totiž starosta Pelhřimova, pan inženýr František Kučera. Dobrý den i vám, pane starosto. Hezké dopoledne. Na vás je jednoduchá otázka, já jsem říkal, že vy to máte hodně těsné. A vy jste mi vlastně říkal, že i loni to bylo hodně těsné, vidíte tady u vás. Bylo to hodně těsné, ale bohužel to nevyšlo. A jak to, že letos to vyšlo a loni ne? Já si myslím, že ta odpověď je jednoduchá. Hlavně musíme poděkovat těm občanům a hlavním maminkám, kteří to zvolili. Zvolili jsme to ještě těch 200 bodů. 200 hlasů. A já jsem velice rád, že se nám tato věc podařila. Zároveň jsem si uvědomil, když jsem se dozvěděl, že to hřiště získáme, tak jsem si taky uvědomil, že mám nějaké další povinnosti, aby nám to hřiště bylo předáno. Ty povinnosti byly asi 3 základní.
prvně, že to příště musí být umístěno na pozemku města, to bylo splněno, že má být umístěno v nějaké dostupné vzdálenosti několika set metrů od prodlení Lidl, a to se nám taky podařilo. No a ta třetí podmínka, myslím, asi ta nejdůležitější byla ta, aby to bylo někde v lokalitě, kde je hodně dětí, hodně obyvatel, a myslím, že to je největší telezemovské sídliště, takže to myslím, že všechny podmínky, co jste splnili, a příště, až ho převezmeme, tak to dáme do péče technickým služeb a musím ještě občanům pracovat říct, že tohle není jediné hřiště v Kolíně, které máme dětské hřiště, ale máme další 21 hřiště, které je dětské, které se taky starají, takže já jenom vytáhnu, že se počet zvětšil o jedno další hřiště. Minutku dráku si škola hřiště panu starostovi, má ta starostní chvíle pro ty fotografy, protože tady jich máme docela dost, svakají spouště. Teď prosím pořádně zatleskejte, protože tohle je ten oficiální okamžik, na který všichni čekáme. A teď ho ještě vyšperkujeme. Vy děti, které máte knůžky, pojďte sem k nám, otočte se k nám zády. Ty největší děti takhle tam, tam, doprava směrem k tomu. Tak, menší děti sem přede mě. Postavíme se všichni krok dozadu ještě, krok dozadu, jste co nejvíš u nás, jeden vedle druhého. My před vás vkrátáneme pásku a pozor, ještě nestříháme, jo. Je to totiž strašně důležitý. Každý z vás bude stříhat ne jednou, ale dvakrát. Každý si vystříhnete svého rákosíčka. Tamhle to jste nějak nepochopil a stříhá nám do toho loga, toho Lidlu. No to nevadí, nebudeme to nikomu říkat. I teď se to nebudeme rozmazávat, tamhle už se nám také pomohlo to přestřihnout. Možná bychom mohli trošku fandit, co říkáte? Bravo, potřebujeme trošku potlesk, aby nám to šlo skvěle. Krát vám děkujeme. No a já teda musím říct, že jsem se spletl, protože za celou tu dobu se nikdo nedobýval ven. Takže se tímto pařivováci omlouvám, ale teď už tu bránku otevřu a zůstane otevřená úplně po celý den. Pojďte se na to hřiště podívat, jenom řeknu takovou věc, kterou jste možná přišli, možná se tady nový, tak to ještě nevíte, tady u vchodu je takový stoleček, po stolečku vašim dětem dáváme kartičky se jménem a je to velmi důležité, protože my máme na tom hřišti pět takových bodovaných disciplín, jak tam po tom hřišti budete chodit, budete ty disciplíny plnit, my vám budeme na to kartičku potvrzovat, že jste na něco pošetili a potom, až budete ze hřiště ven, tak vám výměnou za tu správně vyplněnou kartičku dáme tu krásnou dárkovou tašku společně s dětí.